pozemský svět dohlíží paní nebes Odeta a pomáhá jí nebesky hodná a milá slečna Adelinda, která má na starost 5 malých andílků. Která má na starost 4 malé dcerky.
snad jenom zdá. Tak teda ty, Theodore. Potřebuji kouzelný plát. No konečně, už jsem se bála, že to budu muset znovu vysvětlovat. A jak dostaneme říšníka do pekla? Vystavím krém. To je vystavím krém, hlupáku! Heruburdo, Chodíme ho do pytle. já tebe hodím do kotle! Poprskáme ho slinama. Co pak jsme loví, že prskáme? Heruburdo, Ulektáme ho. cože ho? Ulektáme ho. Theodore, tak teda ty. Teraz zanejme ho z oblasti a zrubneme. No! Co je tady k smíchu? Konec vyučování! A tyto dva světy mají mezi sebou hádky už od paměti. Ale co pak, Berto? Máš tam nějaký bordel? Měla by si s těmi tvými, jak bych je nazvala, abych je neurazila, pořádek. Odeto, pořádek si udělej sama, ty biblema a pytle. A co se já tady s tebou vůbec zahazuju? Peklo je poslaný do světa lidí koktavíček jako trest za to, že v pekelné škole všechno věděl a byl příliš čistotný. Z toho si vemte děti příklad. Řekla jsem, dýchni na mě. Faj! Ty voníš! Že ty se nasemil? Varování ti nestačilo? Když všechno tak dobře víš, vyzkoušíš si
dám ti povolení na odnos hříšníka do pekla. Co otravuješ? Paní Glorina mě poslala zdolat vaši peklost. Glorezindo! No co pak se děje, vaše pekelná jasnosti? Že Lucifer, proč máš tak tupé jméno? A co tady dělá tento? Poslal jsem ho za vámi, abyste mu dala povolení na odnos hříšníka do pekla. A to mi dal můj otec Glodegar. No dobře, tady to máš. A zmizni mi z očí. Máte taky, Glorezindo. Kolik mě dal hlava? Mezitím se tajně schází čertice s andílkem, což je přísně zakázáno pod tím nejvyšším trestem, zbavením nesmrtelnosti a poslání do světa lidí. Ach jo, proč musí být všechno takhle? Proč se ty dvě nemají rády? Už by se konečně mohlo to nebe s peklem usmířit. Nechápu, proč se pořád tak hádáme. Vždyť máme i mnoho společného. Co například? My máme světlo, My zas smůlu, my máme Odetu, my zas Bertu my máme hodnou paní učitelku. a my zas zlo. Vždyť My nemáme vlastně nic společného. Asi to tak má být. V pozemském světě zatím pomatený čert hledá marně hříšníka. Když konečně narazí na prvního člověka, tak je nic netušícího šouhne pod pekelný plác a peláší s ním rychle do pekla. Ale je to opravdu ten největší hříšník. Ty jo, dozustej bejvák. Co to je? Kde se to tady vzalo? A fuj, jak pachne člověčinou. paní pekelnosti tuto jeden hříšník. Ty jo, dost dobrý voz, kde jsi ho splašila? Pojď, hodíme si selfiečko. To bylo post z Facebooku, čuče. To si ze mě děláš srandu. Glorezindo! No co pak se děje, vaše pekelná jasnosti? Co s ním? No co s ním, do kaple s ním! Dokonce s ním. Plesní. Vždyť se na něj podívej. Ten je čistý jako lilie. Někdy se tam asi musela stát chybička. Co s ním? Vrátit zpět na zem nemůžeme. To máte pravdu, vaše pekelná jasnosti. Podle paragrafu 16 8. řádku od spoda se říká, cituji, co peklo schvátí, již nikdy nenavrátí. No tak si to u nás ve šále odpracuje. Mám pro vás krásnou písničku, to budete koukat, zlatíčka. Tak. Když jsem chodil do školy, učil jsem se litery, jedna
normálně. S těma mýma se to nedá vydržet. Jsou tak tupí, nevychovaní a ani neví, jak se nasazují křídla. Mám toho vážně dost. A co ti tvoji? Co ti moji? Růza! Smradí nevychovaní, už ani peklo na ně není. Viděla jsi to? Co to jako mělo znamenat, Berto? Nechápu to. Já v tomhle ústavu už nic nechápu. Prosím tě, proč jsi pořád tak naštvaná? Já už se na to nemůžu dívat. Víš, Odeto, já jsem strašně nešťastná. Už mě nebaví hrát si na zlou. Vždyť já jsem tak hodná a citlivá duše. Proč já musím být stále nešťastná? Proč já? Proč mě nikdo nemá rád? Berti, já se ti musím taky s něčím svěřit. Já mám někdy takový pocit, že jsem uvnitř úplně jiná, víš? Taková děsně zlá. Přijmí drát bližního svého, když ve mně je tolik zlého, pořád přetvář nitrus, snad uvař. Já toužím stále řvát, já toužím řvát, já toužím řvát. Berto, i když páchneš, mám tě ráda. Já tebe taky. Ty přes zdánlivě nekonečnou se stalo nebe a peklo, přáteli. Přece se v každém z nás skrývá dobro i zlo. Zazvonil zvoneček a této pohádky Engimara Viola Novotná. Etelburga. Stella Surovcová. Edigna. Klára Lucová. Další krásný malý andílek Mirečka Stachová. Vedle andílek Emelinda Teresa Josvíková. Nebesky hodná paní učitelka Adelinda Olejna Babáková. Nebeská mládkyně královna nebes Odeta Kubáčková. Nepolepšitelný říšník Patrik Hanák. Úžasná vypravečka Lucie Žáková. A teď přijde na řadu to, co vás čeká, některé možná už zítra. Že jste zlobili. Královna všech pekel a podsvětí. První Marot.
Klodezinda, Denisa Podecká. Výjmano. A teď jdeme na Pekel děti malé. Tak, tady ten Haribal, troška, jeden nedobrý. Prokop Zaoral. Koktavý, popletený čerte, kombinace, připobračená, ale čert Heliodor. Liodor dokonce se jmenuje. Se s tím zhostil báječně Nikola Podecká. Harald, basta. A jediná čertíce v tomto sestavení je, to je Dikoženka, Heruburda, třetí, Gabriel Kajuček. Osoba, která vymýšlela tyhle jména, byla hlavní scénáristka a režisérka Renata Podecká. Já jsem to chtěla záležit dětská a završila se po slově. Světelná technika, dým, zvuková technika, Peťa Lejke.